Takže věci jsem si přivez tady na kolečku. A malinký trakářek od Foxe. Na to hodím všechno. Mám tam batoh, pruty, lehátko, polštář. Používám tuhle letní deku, respektive letní přehoz od Foxe. Tady používám jako deku takhle. Dneska nad ránem bylo nějakých 16 stupňů. Úplně to stačilo. Podložka, podběrák, nová kamosítka od Foxíka. Jedna udice, druhá udice. No. A takhle pod tím dešníkem jenom v klidu se dá vydržet prostě klidně. Klidně 2 noci, klidně víkend, klidně 3 noci, když člověk jako, když to na něj přijde. A je to úplně super záležitost. Nejlepší na tom je, že se tam dají takhle dát ty tyče, že se vyndá ta středová a dá se tam krásně přespat, krásně pod tím bydle. Člověk je trošku chráněný před nějakým větrem, před nějakým deštěm. Jako vzadu. Vzadu jsou 2 díry na kolíky a prostě tady to je moje letní spaní. Žádný bivák, nic, prostě takhle krásně. Na 2 noci úplně super. Člověk někde to potřebuje. Na trakář bych klidně hodil ještě nějakou tu tašku, abych na to mohl přespát a byla by to pecka. Letní deku, letní přehoz určitě doporučuji, protože vodní sloupec 20 000 ze zhora, ze spoda jemný mikroflís. Velikost VRS 1 a jak jsem říkal, moje lehátko má 2 metry. A když to takhle vezmu, tak jsem dál, tak to přikryju krásně. Tady je kapsa ještě na spodek, takže se nemusíte bát, že na to lehátko, takže se nemusíte bát, že byste se nějak odkryli nebo něco. Švihnu celý lehátko, 2 metry na metr tím přikryju. Poštářek základ. Takže za mě další super produkt a doporučuji si pořídit za tu cenu. To udělá strašně moc velkou parádu.